Čau lidičky, já vás vítám u dalšího videa a v tomhle videu dneska budeme cvičit na workoutu, jak vidíte, a jsem tady společně zase s Lukášem. No. Máte ho v popisku YouTube kanálu, dejte odběr i Instagram v popisku a pokud se vám bude líbit tohle video, dejte like, odběr se zvonečkem, Instagram je v popisku taky a jdeme na to. Lidičky, první cvik máme tady. Vám ukážu, jaký cvik, dáme si společně s Lukášem, takže ruky jdeme na to. Jdeme na to. Jdeme na to. Takže musíte takhle, musím mít ten nejhorší. Takhle. No. Uvídáme. Takže výšky máme každý 10 a teď mohli bychom si dát nějaký třepy, taky 10. Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, máme 10 a teďko si dáme takovýto běhání, jak jsme dělali minulé Na místě by bylo. No. Takže jdeme na to. Tak, takže taky 10. No. Dáme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, máme 10, co rozdýcháme. Takže lidi, pokračujeme dál a teďka si dám pauzu a teďka bude cvičit na chvíli Lukáš. Takže lidi, jdeme na kliky a dáme si jich 10, takže jako vždycky dáme si 10 kliků. Už tak kamera Jo. počítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže Lukáš dal 10 a jdeme na další cvik. A jdeme na další cvik, budeme se tady za chvíli oprknout a dáme aspoň tak, zkusíme dát 10. Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak. Mám 10. A dáme asi teďko skopovačku, no, víčte. První tě, potom já. Jo, tak jdeme na tu lavičku tady. Jak skopovačky? Já ti to ukážu. Tak podrž kameru, já ti to ukážu na hlavičce. Takhle. Jo, dobrý. Ano, to je 10. Jo, tak ono to teďka jede, takže... Jo. Takže skopovačky. Aha. A 10 to můžeš. 1, 2, 3, 4, 5, můžeš dělat i takhle. Už nemůžeš? Dobrý, v pohodě. Jo. 6, 7, 8, 9, 10. Tak, podrž kameru, teďko já. To vidí na příšáky. No. Tak. Takže teď jde na řadu Zdenda. Jo. Tady si třeba kolik dáš, třeba 5, to je jedno. Kolik chceš? To dal 10. No, pojď. 1, 2, 3, 4, pokud nedáš, tak nemusíš jako. Pokud nedáš 10, tak to nevadí. 5, Pomalu, nádech, výdech. takhle.
Zkus to kolo, no. 6, 7, 8, 9, Pěkně. Takže lidi jsme udělali... Já to dám nepovědný záběr zase. Tak lidi jsme u konce videa, pokud se vám líbilo video, co cvičili z workoutu, to můžete dát like, odběrajte s zvonečkem, naše Instagram máte popisku a uvidíme se u dalšího videa a u dalšího videa zase čau. Čus.